domluvené váze 84 kg se proti sobě postaví dva zajímaví bojovníci. Denis Farkaš se v rámci undergroundu potká s Andrejem Šimkuličem. Šimkulič měl na tomto turnaji stát v rohu Lucie Sabové, která je jeho přítelkyní. Nakonec si ale role prohodili. Tak od zápasu očekávám svoje vítězstvo určitě, než by jsem se ani nachodil. Farkaš je v tomto utkání určitě favoritem. Má sice za sebou zápas, který se odboxoval ani ne před 3 dny, ale také více než 200 zápasů v různých postojářských disciplínách. Viděl jsem ho, zápas je taky divokejší, je do prestrelok chodí. Šimkulič bude mít výškovou převahu, určitě bude chtít prosadit především tajský klinč a možná i nějaké ty lokty. Teraz jdeme bez takedownu vlastně po novom, takže mi to sedí úplně že extrémně. Farkaš je tvrdý v přestřelkách a nesmlouvavý ve svém pohybu dopředu. A doufám, že to neskončí na vody. V těchto malých rukavicích je to podle mě nějak narychle knockouty, si myslím. Další z vynikajících zápasů turné Octagon Underground, na které se můžeme jen a jen těšit.